Dovolila byste, sličná pano, aby se vám dvořil takový červíček? To jako vy, urozený rytíři? Och, jak jste důvtipná. Vy jste to poznala? Váš planoucí zrak mi mnoho napověděl. Můj zrak? Vám nemá co napovídat. Od toho jsem tady já. Urozený rytíř. Než se doberete k samotným námluvám, umřela bych nudou, rytíři. Já se omdlím. Teda nedaro. Za takového rytíře bych si ti pěkně poděkovala, sestřičko. To raději zůstat na ocet. Chyť si mě. Katko, i kdybych měla přelézt stůl, tak... Nechytíš mě, sestřičko? A nechytíš. Slyšela jsem. To asi ženichové jedou. Kde by se to vzali? Do našich lesů nezabloudí ani loupežníci. To asi jenom vítr. To není vítr. Aničko, je zamčená brána. Pojď, schováme se. Je tu někdo? Je tu někdo?
Ale pana sličná jako anděl. Au, puste mě, pane, to bolí. Když tě pustím, tak mi utečeš. A to já nechci. Třeba neuteču. Puste mou sestru, pane. Uděláte jí modřinu. Podívejme. Druhá panenka. A jak drzá. Jste u nás cizincem, pane. Nepozdravil jste. A ani neřekl své jméno. Odpusťte, sličné pane. Ať štěstí vaše kroky provází. Mé jméno je i mým titulem. Jsem král Štěpán. Odpusťte, výsosti, netušili jsme. Nemohli jsme vědět, že... Já se nezlobím. Chci vás jen požádat o střechu nad hlavou. Kůň se mi splašel, schodil mě ze sedla a... Výsosti? Máte na čele škrábnutí. Dovolíte, otřovám krev. Aničko. Tak ty jsi Anička? Krásné jméno. A překrásné oči. Ne, neodvracej je. O takových očích se mi zdá každou noc. Jsou jako dvě hvězdy, které se zrcadlí v lesním jezírku. Líbezná slůvka samý med, ale srdce jako led. Ne, to ne. V mém životě je místo jen pro starosti. Ale kdyby po mém boku stála dívka tak spanilá, jako si ty. Snad by se všechno mohlo změnit. Řekni, Aničko. Máš už nápadníka? Kde by se vzal v našich lesích nápadník, výsosti? Pak tě tedy prosím. A nemusíš mi odpovědět hned. Chceš se stát mojí ženou? Vaší ženou? Co to říkáte, výsosti? Katko! To nejde tak rychle, výsosti. Takové rychlé zamilování rychle pomine. Každý den se musí král umět rozhodovat a musí umět volit správně. Toužím po tobě, Aničko. Neboj se, od první chvíle, kdy jsem tě spatřil, jsem tebou jako očarován. Nikdy na tebe nezapomenu. I kdyby ses proměnila třeba v růži nebo ve skřivánka. Podle těch nádherných očí bych tě vždycky poznal. Opravdu. Jsem král této země. Ale tady vládnu já. Dobrá. Pak vás tedy, paní, pokorně žádám o ruku vaší dcery. Dcery? Ale beze všeho, výsosti, jaká čest. Moje Katka vám bude jistě dobrou ženou. Jenomže já... Ale on chce Aničku, maminko. Ne mě. Jí? Ano, tu jsem si zamiloval. Krásnější nevěstu nikdy nenajdu. No dobrá. Když Aničku, tak Aničku. Není to moje dcera, výsosti, je nevlastní. Ale štěstí přeji jako vlastnímu dítěti. Kdy si ji chcete odvést? Hned. Teď hned. To nepůjde tak rychle. Nestačila bych zabalit její věci a ani se s ní rozloučit. Je to moje potěšení, stejně jako tady Katka. Dopřejte nám trochu času, výsosti. Jak dlouho? Jak dlouho? To víte, jsem jenom vdova po chudém rytíři, který mi místo jmění zanechal jen svoji dceru Aničku. Nemám dost peněz, abych ji nechala ušít šaty, jaké se nosí u vašeho dvora, výsosti. Jaké bys chtěla šaty, Aničko? Jedny pro sebe, svatební. A jedny pro Katku.
Ještě jsem neviděl, aby se sestry měly tak rády, že ani pro lásku k milému na sebe nemohou zapomenout. To jsou moji lovčí. Už mě hledají. Sbohem, Aničko. A přijď co nejdříve na můj hrad. Dám ti něco jako zástavu své lásky, chceš? Třeba prsten. Dejte mi prosím něco, co mi hned napoví, jak jste se sem vlastně dostal. Až sem k nám do naší tvrze. Dobrá. Už to mám. Dám ti tuhle větvičku lískových oříšků, která mi uvízla za pasem na cestě k tobě. A brzy naschledanou. Aničko, takové štěstí. Ani nevíš, jakou mám radost. Sestřičko moje. Vstávej, Aničko. Tak vstávej. Maminko, proč mě budíte? Musím tě vypravit na cestu ke králi. Tak vstávej přece. Ale maminko, vždyť je hluboká noc. Jen pojď, ať už si blíž svému štěstí. Tak pojď. A než se spolu rozloučíme, Aničko, zamíchej v tom kotli. Ano, maminko. Připravila jsem ti na cestu nápoj proti všem bolestem a trápení. To jste hodná. Proklínám tě poprvé, abys byla němá. Proklínám tě podruhé, ať jsi celá jiná. Budeš to kráčerná a tvůj král tě nepozná. Proklínám tě po třetí, ať tě stíhá neštěstí. Tak. A teď si běž za tím svým králem. Ani tě nepustí do hradu.
už tě nikdy nepozná. Aničko. Sestřičko moje. Mé. Maminko, co jste to udělala? Co jste to udělala? Ty hloupá, buď ráda. Vždyť jsi stejně tak krásná. Dokonce ještě krásnější. A král se ožení s tebou. Ty budeš vládnout. Ty a já. Ne, to ne. Já nechci, nechci. To přece nejde. Sestřičko moje. To není žádná tvoje sestra, nikdy nebyla. Maminko, prosím vás. Já o takové štěstí nestojím. Nechci krále, nechci žádné bohatství. Odčarujte Aničku, prosím vás. To nikdy neudělám. A pamatuj si, že moje prokletí nemůže nikdo zlomit. Jen sám král, kdyby ji v téhle podobě poznal a vzal si ji za ženu. Ale to se nikdy nestane. Nikdy. Pojď, Aničko, musíme utéct. Rychle, Aničko. Tak pojď. Vím, že mě slyšíš, Katko. Proklínám i tebe, nevděčnice. A pamatuj si, jestli jediným slůvkem vyzradíš, kdo je ta zrůda s ohavnou ovčí hlavou, nikdo a nic už jí nepomůže. Dobře si to pamatuj. Proč jsem hned včera neodjela z krále? Na co jsem čekala? Jak teď budu žít s ohavnou ovčí hlavou? Lidé se mi budou vyhýbat, budou mě vyhánět, házet po mě kamení. Můj milý mě nepozná. A už mě čeká jen hořkost, samota a žál. Ty už jsi vzhůru. Odpočinula jsi? Vyrazíme hned na další cestu. Nemůžeme se tady zdržovat, kdyby nás chtěla ještě hledat, má nás tu jako na dlaní.
Ne. Vůbec mě nemrzí, že jsme utekli. A po ní se mi stýskat nebude. Ale podívej naše šaty. Počkej. Tady to utrhnu. Tady taky. Já budu jako děvečka a ty budeš můj bratříček. Kalhoty ti budou slušet, Aničko. A nikdo tě nepozná. Nebuď smutná. Brzy dojdeme na Královský hrad a všechno určitě dobře dopadne. Král tě má rád. Už tam brzy budeme. Co to pohledáváte? Odpusťte prosím naši smělost. Přišli jsme jen poprosit o skývu chleba a pohár vody. Dobrá. Prosebníci mají u královského dvora dveře vždycky otevřené. Náš král Štěpán má pochopení pro lidské trápení. Co je to? Člověk? To je můj bratr urozený, pane. Šikovný řemeslník. Bratr? Bratr. A jaké umí řemeslo? Vymetáme krby vzácný, pane. Jak se jmenuješ? Chlapče. Bratříček? Je němý. A jmenuje se Nikdo. Nikdo? Co je to za jméno? Vy dva jste opravdu divní sourozenci. Ale jestli jste šikovní, práce se tu najde dost. Nyní, když se chystá králova svatba, potřebujeme někoho, kdo by pořádně vymetl všechny krby. Budete s námi určitě spokojen, pane. Ale musíte si pospíšit. Každým dnem může králova nevěsta přijet. Jak poroučíte, pane? A smím se zeptat, koho že si to náš král bere? To nikdo neví. Prý nějakou divoženku z lesní tvrze. Měla tu být už před dvěma úplňky. Ale zatím po ní není ani vidu, ani slechu. Co pak je to asi za dívku?
která si dovolí nechat krále čekat. Kdo ví? Král pro ní vyslal poselstvo, ale... Ale? Ale zatím se ještě nevrátili. To je divné. Divné? Prapodivné. Všichni se bojíme, aby se náš král samým stezkem po té divožence nepomátl na rozumu jako jeho bratr. A kdo je to vzácný, pane? Náš princ. Jaromír. I on kdysi při lovu zabloudil v Černých Hvozdech a nějaká lesní víla mu tam skřížila cestu. Vrátil se tenkrát pěšky a sám s nikým od té doby nepromluvil ani slůvko. Bloudí hradem, sem a tam, jako pomatený, a každou noc se Bůh ví kam ztrácí ze své komnaty. Co už jen tu bylo, ranohojčů a zaklínačů. Tak proč ho ale někdo v noci nehlídá? I to jsme zkoušeli, ale každý, kdo se na noc zevřel s princem do jeho komnaty, beze stopy zmizel a už se nikdy neobjevil, ale... Hraj, bratře. Tak hraj. Jako by byl slepý a němý. Jako by ani nežil. Jaromíre. Slyšíš mě? Ani nevíš, jak dobře teď rozumím tvému zoufalství. Kdybych i já mohl obestřít svůj rozum závojem pomatenosti. Bože, co je tohle za život? Bratře, copak ti nikdo nemůže pomoci? Všechna radost se z mého života vytratila. Zbývá mi už jen naděje, že někde ještě žije moje Anička. Štěpáne, můj králi. Kdo jste vy dva? Vymetáme krby v celém hradě výsosti. Jako bych tě už někde viděl, děvče. Ale kde? To asi jsou dva výsosti. Jak byste se vy dostal do naší pastoušky v horách, kde jsem s bratrem žila? Někoho mi připomínáš. A tvůj bratr ještě víc. Ty oči. Ty oči, kde jsem je jen viděl. Jak se jmenuješ? Chlapče? Jmenuje se nikdo výsosti. A je němý. A nemohl jste nás nikdy vidět, věřte mi. To jsou poslové. Už mi vezou moji Aničku. Výsosti! Nenašli jsme ji. Ta tvrz byla pustá. Nikdy ani živáčka. Projeli jsme ji okolní hvozdy. Jen v horovní síně seděl tenhle krkavec a pak za náma celou cestu letěl. Nezlobte se na nás. Nemohli jsme nic dělat. Pozor, výsosti! Děkuji vám.
Já jsem tady, můj králi. Já jsem tady. Neboj se, Aničko. Král se rozpomene a pozná tě. Ještě je brzy. A já nesmím udělat nic, co by tě prozradilo. Pamatuj na matčinu kletbu. Jak jsi smutný, můj ubohý princi. Jaká bolest tě asi spaluje? Už jste hotovi? Výborně. Výborně. Vyplatím vám odměnu. Zasloužíte si ji. Nechceme peníze, urozený pane. Máme jen jedno přání. Tak jen mluv, děvče. Poproste krále, ať nám dovolí jednu noc hlídat prince. Alespoň jednou to chceme zkusit. Prosím, bude to pro nás větší odměna než stříbrňáky. Já nevím, ale... Výsosti. Ještě nikdo mého bratra neuhlídal. A každý za svoji odvahu zaplatil životem. Nikdo to zatím nedokázal. Třeba jen nikdo ho dokáže uhlídat. Nevadí, výsosti, nebojíme se. Dovolte nám zkusit to alespoň jedinou noc. Jste stateční? Ať je tedy po vašem. Snad ani nedýchá. Je jako mrtvý. Ale je tak krásný. Chtěla bych mu pomoct. A vůbec se nebojím o svůj život. Sama nevím proč, ale cítím, že ho zachráním. Že mu... Podívej. Musím jít za ním. Ty přece nemůžeš jít do podzemí. Jistě tam číhají strašná nebezpečí. Vím, co si myslíš, ale já musím jít za ním. Nedovolím ti to. A pamatuj na slova pana Komořího. Žádný člověk se odtamtud ještě živý nevrátil. Ale já...
Já už přeci nejsem žádný člověk, sestřičko. Snad to mohu zkusit. A navíc, já už se o sebe bát nemusím. Dobrá, běž tedy. Ale dávej na sebe pozor. Katko? Kde se tu berete? Říkala jsem ti přece, že přede mnou se nikde neschováte. Ten útěk jsem ti odpustila. Pověz mi, Katko, chystá se už králova svatba? Vy dobře víte, že nechystá. A ani chystat nebude. Král nikdy nepozná. Ledaže ty bys byla tou nevěstou. Já? Nechci. Já nechci žít z neštěstí mé sestry. Stále to tež. A já jsem tvoje matka. A přeji ti krásný, spokojený život. Kolik chybělo, aby král potkal na našem hradě nejdřív tebe. Už by si tvé nevlastní sestry ani nevšiml. Tebe by požádal o ruku. Ten osud. Osud, maminko, byl právě v tom, co se stalo. Ať se vám to líbí nebo ne. A já už také potkala svůj osud. Snad ne to ubohé princátko. Co ti může nabídnout? Vždycky budeš jen ženou králova bratra. Proč nesáhneš po hroznech, které se ti nabízejí k utrhnutí? Protože už je trhá někdo jiný. Rozmysli si to, Katko. Já se ještě vrátím. Otevři se do kořán, bráno kouzelná, a pusť prince Jaromíra. Co je to? Čuchem, člověka. Co je tohle? Člověk nebo ovce? Ovce! Ale pane, po člověku. Každého člověka roztrháme dovnitř, se žádný smrtelník nedostane! Jestli jsi člověk živá, odsud neunikne! Koukej něco víc, šerejo! Je to ovce! Můžeš dovnitř! Thank you.
královno. Vítej opět mezi námi, princi. Nejvznešenější královno, dovol mi vyzvat tě k tanci. Již brzy, princi. Již brzy si spolu zatančí. Nejdříve se ale s námi musíš napít z poháru zapomnění. A navždy pak zůstaneš v naší říši. Už za dva dny bude číše plná. Království vil. To je krása. A tam, to je snad sama královna. Pojď k nám, blíží se tvůj cíl. Tvůj klid i v království vil. Kdybys bloudil, já cestu znám. Vše zapomeň a dej. Vítej, ovčí mládenče. Tebe jsem tu ještě neviděla. Chceš si zatančit? Ne, nechci tančit. Mně. Mně se vrátil hlas. Ale tady mluví i zvířata lidskou řečí. A na pozemském světě zůstává všechno jako dřív. Takže tam nahoře, mezi lidmi, budu opět němá. Němá. Němá, Aničko. Moc dobře vím, kdo jsi, ovčí dívenko. Pojď blíž, růží kouzla zná. Tak už je tu zase princ Jaromír. Na tu jeho nemoc z nešťastné lásky k lesní víle nikdo nenajde lék. Uleví se mu teprve, až tady s námi zůstane. Kde pak lesní víly? Z toho jsou vždycky jen mrzutosti a trápení. Člověk patří k lidem. Přece nemůže jen tak odejít a navždy se ztratit. Není sám. Koho z lásky potkalo tak velké trápení? Každý člověk je jiný. Někdo pod svým břemenem klesá, jiný ještě povyroste. Naše panovnice má laskavé srdce a ví, že princ je slabý. Proto ho sem k nám zavedla. A stejně to není v pořádku. Princi pomůže jen člověk. Nikdo a nic ho jeho trápení nezbaví. Ale zbavil by jej. Kdyby se mu podařilo dojít si sem pro něho z čisté lásky a odvést ho na boží svět. Sem se nikdo nedostane. Každého člověka přece draci hned u brány roztrhají. Pravda, pravda. Draci ho roztrhají. Leda? Leda by měl tuhle zlatou růži, se kterou si hraje synáček naší královny. Stačí k ní přivonět. A hned by byl pro draky neviditelný. A jak by se pro ně dostal, když ho sem draci nepustí? Pravda, pravda. Draci ho nepustí. A tak nemůže prince Jaromíra nikdo a nic zachránit. Nikdo? A co já? Maličký, chtěl bys oříšky? Chytej, chytej. Tak, a čarovná růže je moje.
Vy žijete? Ano, výsosti. A proč bychom neměli? Princ klidně spal celou noc. A my také. Co to děláte? Hrajeme v kostky. Chcete si zahrát s námi, výsosti? A opravdu jste nic neviděli? Nic, výsosti. Princ klidně spal celou noc. To je divné. To je divné. To jsou svatební šaty pro tebe, Aničko. To je krása. Srdce mi usedá žalem. Nikdy mě král nepozná. Nikdy se nedočká své nevěsty. Navždy budu pro něho jen nikdo s ohavnou ovčí hlavou. Nikdo. Jednou se budu dívat, jak mé svatební šaty oblékne jiná králova vyvolená. Už jsem přestala věřit, Katko. To je k nevíře, že to přežili. Vaše výsosti, radil bych vám nechat je znovu dnes v noci hlídat, třeba by na něco mohli přijít. Je to nebezpečné. Nevím proč, ale mám o ty dva strach. Ta dívka mi někoho připomíná. A její bratr. Neumím si to vysvětlit, ale zdá se mi povědomí. Pokaždé se mi srdce rozbuší, jako by mi chtělo napovědět. Vlastně ani nevím, co by mi chtělo říct. Dobrá, ať tedy hlídají. Řekni jim, že je to má vůle. Jak poroučíte? A já budu hlídat s nimi. Výsosti. Mám nápad. Dnes v noci se převléknu do svých nových šatů, abych si s princem mohla zatancovat. A aby nám to ten tvůj král nepřekazil, tak ho uspíme. Dáme mu do vína trochu makového odvaru. Královský kuchař bude mít určitě máku celé vědro. Výsosti. Pro malé osvěžení jsem vám připravila trochu vína. Už je skoro půlnoc a určitě jste unaven. Děkuji ti.
co to v tom víně tak krásně voní? Šalvěj, výsosti. Šalvěj? Bude se vám s námi lépe ponocovat. Voní nádherně. Katko? Počkej chvíli. To jste vy? Uděláš teď velkou chybu, když mě neposlechneš. Podívej. Král bezmocně spí. A tam dole bloumá pomatený princ. A ona. Ovčí hlava. Před sebou máš několik cest jako na dlani. Stačí si vybrat tu pravou. Máme vybráno. Tak, jak mi radí mé srdce a svědomí. A co tvůj rozum? Mečí. Stačí zavřít tyhle dveře a princ i ona se nikdy zpátky nedostanou. Tam dole jim bude líp. A tady spí krásný. Mladý a mocný král. Jsi přece moje dcera, musíš cítit to, co já. Já to cítím, maminko. Vy toužíte jen pomoci. Je mi z vás úzko. Dám ti nápoj, po kterém si král na Aničku ani nevzpomene. Ne, ne, ne a ne. I kdybyste proměnila celý svět, všechno, co mi nabízíte, je jen popel proti tomu, co v sobě nesu já. Já nepotřebuji kouzla ani moc. Já mám víc. S Bohem, maminko. Thank you.
otevři se do kořán, bráno kouzelná, a pusť prince Jaromíra. Jeny pustíte. Ta už skoro patří do naší říše. No to. Královno. Vítej opět mezi námi, princi. Nejvznešenější královno, dovol mi vyzvat tě k tanci. Již brzy, princi. Již brzy se spolu zatančíme. Nejdříve se ale s námi musíš napít z poháru zapomnění. A navždy pak zůstaneš v naší říši. Zatančíme si spolu, princi Jaromíre. Jak rád, krásná dívko. Odkud mě znáš? Nikdy jsem tě tu ještě neviděl. Znám, neznám? Já jsem Katka. Katka? To si budu pamatovat. Už je tu zase princ Jaromír. Už brzy tu s námi zůstane navždy. Té nešťastné lásky ho nikdo a nic nezbaví. Ale zbavil by jej. Kdyby se mu podařilo dojít si sem pro něho z čisté lásky a odvést ho na boží svět. Sem se nikdo nedostane. Každého člověka přece draci hned u brány roztrhnou. Každého ne. Jen se podívej na Katku, dceru té čarodějnice. Jak šikovně se sem dostala. Ale co je jí to platné, když nemá tyhle zlaté klásky, se kterými si hraje synáček naší královny? Musela by z nich upéct placičku, ze které by princi stačilo sníst jediné sousto. Hned by se zbavil svého prokletí. Jenže to Katka neví. Takže si ho sice odvede, ale zítra v noci jí princ zase uteče k nám a vypije nápoj z poháru zapomnění.
a už nikdy odtud neodejde. Pravda, pravda, už nikdy neodejde. Nikdy? To se ještě uvidí. Maričký, chtěl bys oříšky? Tak chytej. Chytej. Tak a zlaté klásky jsou moje. Bože, vždyť jsem prospal celou noc. Ano, výsosti. A proč byste nespal? Všichni jsme přece spali. Stejně jako princ. Co tu tak krásně voní? Tady něco voní. Mohl bych dostat alespoň sousto z té dobroty? Jaromíre? Slyším dobře? Rychle si kousněte, princi. Děkuju ti. Bratře, ty mluvíš? Ty se usmíváš. Proč bych se neusmíval, když je tak krásné ráno? Po tak dlouhé době. A když mě do toho rána probudila, tak spanilá dívka. Červenáš se jako růže, Katko. Nechtěla by se stát mojí ženou. Slavnostní ples na oslavu prince Jaromíra právě začíná. Princovi nevěsty. Hrozná ovčí hlava. Příšrapští šarna. Tvůj ošklivka. Katko, my dva jsme se přece už někde setkali. Proč mi nenapovíš? Nevím, výsosti, co bych vám řekla. Kdo je tvůj bratr? Je to nikdo, výsosti. Opravdu. Nikdo.
nikdo. Kam zmizela Anička? Už ani stín po ní nezůstal. Jsem nikdo s ohavnou ovčí hlavou. Na věky. Umět tak zapomenout na své trápení. Přál bych si být studeným kamenem, který nic necítí. Proč se mám trápit na tomto světě, kde jsem každému jen k smíchu nebo k ošklivosti? Měla bych být rozumná a včas se chytit své příležitosti. Sama skončím své trápení, které už nemám sílu snášet. Kde je tvůj bratr? Nevím. Někde se asi schoval. Lžeš! Kde jsou svatební šaty pro moji nevěstu? Odpusťte mi, králi, že jsem vám lhala. Ale já nesmím nic říct. Nic jinak. Jinak? Jinak už nebude pomoci. Nikdo. Nikdo? Nikdo, kde jsi? Ozvi se. Nikdo? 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 Jsi tam dole? Nikdo! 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 Královno, pomozte mi. Přijměte mě mezi své věrné podané. Nechci žít tam nahoře mezi lidmi, kterým jsem jen k posměchu. Nechci žít na blízku svého krále, který mě nikdy nepozná. Neboj se, Aničko. Už brzy bude konec tvého trápení.
Ještě poslední tři kapky zbývají a pohár zapomnění bude plný až po okraj. Máš velké štěstí. Princ Jaromír musel čekat celé roky. Noc co noc, než se pohár naplnil. Ale ty se napiješ již za malou chvíli. Otevři se do požáru, bráno kouzel. Napíš se, Aničko. Musíš vypít celý pohár až do dna. Aničko!
Aničko! Poznal jsem tě, moje milovaná. Poznal bych tě, i kdyby ses proměnila v růži nebo ve skřivánka. Vždycky bych tě poznal. Podle těch nádherných očí. Aničko. Aničko moje. Můj králi. Sestřičko. Děkuji ti za všechno. Kdykoliv k nám může přijít jiný smrtelník, který bude potřebovat naši pomoc. Ať se tedy pohár zapomnění znovu naplní. Prolíná, do očí, v níž láska začíná, beránčí stříž kněžně pohladí. Chladná zloba nevadí, do očí, kde nosím obraz tvůj, se mi dívej a duši opatruj, tiše letí křídla lahuní. K nebeskému zedmutí zvony zazvoní, když jsi blízko mě, vždy to víš. Květy jabloní, ty se vznáší výš, stále víš. Ramena lásky se smálou protírá, dollar.